Tak, koutkem oka je na čase balit ty největší perly z velké ceny Mexika. No do háje. Já jsem zase zapomněl scénář. Tak to tady se mnou budete muset přetrpět. Jak oni, vole, a co já za kamerou, jako, tady zase budu stát 2 hodiny jak blbec. Tak čím začít? Největší překvapení v kvalifikaci. Ferrari si vybudovalo první a druhou příčku. Lando Norris, ten se neprobojoval ani do druhé kvalifikace, na druhou stranu jeho bývalý kolega z McLarenu, Daniel Ricciardo, ten to dotáhl až do kvalifikace 3. Vidíte, jak mu to přeju. Dokonce byl rychlejší než Sergio Perez, domácí chlápek. No, ten tomu dal. Ještě Nico Hülkenberg, ten měl svoji 200. velkou cenu a Max Verstappen si do pro další vítězství. Sergio Perez, ten se taky snažil, jo, ale všechno to skončilo v první zatáčce. Dobrý start zase neznamená dobrý konec. Odpálený Charlesem Leclercem, Mexičani si ho užili. Kevin Magnussen, ošklivá havárie, naštěstí všechno v pořádku, mimo to teda, že nebodoval a že se Haas díky úžasnému výsledku Daniela Ricciarda propadl na poslední místo v poháru konstruktérů. Potom následoval restart, Sergio Perez už tam nebyl, takže nikdo odpálený nebyl. Jezdec týmu McLaren, o které jsme se zmínili po té špatné kvalifikaci, ten se probojovával vpřed, budoval top 10, Lando Norris navázal dobře. Když tak přemýšlím, vzpomínám, tak Yuki, ten byl taky odpálený. Už si pro něj jedou. Stejně se Alfa Tauri posunulo o 2 pozice. Ještě předtím jsme se zmínili o Danielu Ricciardovi. Prostě parádní comeback. A pak už to jsou Ferrari a teď to, na co jsme všichni čekali, že ano. Všichni, nebo jsi na to čekal ty? Všichni na to čekali, no, dobře. Ne? Všichni ještě čekáme na to vítězství Luise. No tak je to 2. místo pro Luise Hamilton, 3. místo pro Charlesa Leclerca, přesně tak, jako to bylo v USA, ještě než je diskvalifikovali. Takže poušil jsem se a hned následující ráno jsem si to kontroloval 2krát. Tak 3. místo Charles Leclerc, 2. místo Lewis Hamilton a 1. místo už nemá cenu ani opakovat. Tak jo, to jsme byli my, koutkem oka, Adam před kamerou, Radim za kamerou. Tak se mějte. Čau.